Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsme skupinka ze základní školy Tyršova Kuření. Dnes vám představíme nahrávku, kterou jsme nahráli s pamětnicí Annou Mackovou a s jejímž konečným zpracováním velice pomohla paní lektorka z Českého rozhlasu, když jsme celou nahrávku namluvili. Před spuštěním nahrávky vás seznámíme s naším postupem práce prostřednictvím prezentace. Doufáme, že budete zaujati natolik, abyste nás doposlouchali až do konce. Naše skupinka se dala dohromady rychle a s nadšením. A všichni členové zůstali až do dnešního večera. Největší komplikace však nastala s hledáním pamětníka. Dva z nich nám totiž řekli, že se nakonec nemůžou zúčastnit. Naštěstí nám spolužák našel právě paní Annu Mackovou. Poté již vše probíhalo hladce. Byli jsme rádi, že se nám podařilo schromáždit v plném počtu a žádné nemoci nám neskřížily cestu. Jediné naše překážky byly nedopsané písemky a také špatná akustika v naší učebně. Ale musíme uznat, že paní Macková má úžasný vyprávěcí talent, takže další otázky nebyly nutné. Do karet nám nehrál náš školní systém, přes který jsme se všechny domlouvali, a také jsme byli omezovány častou absencí členek. Nakonec jsme se ale dokázali sjednotit a dokončit tento projekt. Sice nám deadline hodně hořel za patami, plastili jsme vše, co bylo nutné. Nejvíce jsme si to užili v Českém rozhlase, kde jsme se také seznámili i se základy retoriky. Tento projekt byl pro nás velice poučný a naučili jsme se pracovat i s novou nahrávací technikou. Prezentaci si pro vás připravili Pavla Polášková, Barbora Malášková, Martina Odehnalová, Kristýna Bojanovská a Michála Bodková. Ještě jednou chceme poděkovat paní Anně Mackové za to, že si na nás udělala čas a naprosto výborně s námi spolupracovala. Děkujeme za pozornost a je nám ctí vám představit naši nahrávku.